Od 10. září roku 2016 je na rozcestí Drásovského parku nově umístěn symbol víry. Nově zrekonstruovaný kříž ze vzácného nedvědického mramoru. V tento den se zde uskutečnila významná duchovní událost a obřad zvlášť slavnostní. Za účasti starostky městyse Drásov a pěveckého sboru zdejší farnost pozvala drásovské občany i veřejnost ke slavnostnímu vysvěcení tohoto obnoveného kříže. Po úvodním pěveckém vystoupení následovaly vlastní zahajovací projevy. Pak už následovala chvíle, kdy kříž mohl být v plné své nádheře slavnostně vysvěcen. Že jsme se zde sešli v takovémto krásném počtu při takové zvláštní příležitosti, která se tak často v životě člověka neudá. Při výkopových pracech ve spodní části Drásova byl nalezen poničený, starý, odhozený kříž. Byl to tenhle ten kříž, tohleto tělo a ta vrchní část. A nikdy se nám nepodařilo vypátrat, odkud byl, kde se vzal, kde stával. Paní restaurátorka naznala, že se jedná o kříž ze vzácného nedvědického mramoru. Vypátrala také, z jaké doby pocházel, a v duchu této doby ho celý zrekonstruovala, opravila a ty chybějící části vytvořila. Oprava to byla velmi nákladná, ale podařilo se nám na ní získat finanční prostředky z Ministerstva pro místní rozvoj. Takže obec Drásov nebo městys Drásov se podílel zhruba polovinou. Stáli jsme před takovým rozhodnutím, protože tady ta mramorová deska s nápisem chyběla, vybrat na tento kříž citát z Bible. Úmyslně jsme vybrali citát, kdy se neobrací lidé k Bohu, ale Bůh k lidem. U vstupu do Drásovského parku, kam chodí lidé relaxovat, odpočívat, a kam přichází jak věřící, tak nevěřící, dát znamení lidem, že na každém záleží, že člověk je na světě tím nejvzácnějším kořením. Člověk je opravdu solí země. Ať je malý, velký, úspěšný nebo třeba strádá, každý člověk zde má své poslání, má zde svůj úkol, neocitl se na světě náhodou, má tu být. Na každém záleží. A vy jste světlo světa. Když se podíváme do tváří dětí, tak to světlo tam vidíme. V očičkách je to světlo, protože děti přichází na svět s obrovskou důvěrou, upřímností, bezelstností. Dokáží se radovat ze života. V nás dospělých ty světýlka občas pohasínají, protože jsme zahlceni starostmi, obživou, strádáním. Ale jsou okamžiky, kdy se cítíme šťastní a pak ty světýlka září. Tak já jsem právě si myslela, že když kdokoliv půjde kolem toho křížku, tak si řekne, na mě tady záleží, mám tady být, jsem tady, a když budu zářit pro radost sobě i druhým, bude všechno v pořádku. Já bych vám chtěla poděkovat za to, že jste přišli, a předávám slovo tady našemu vzácnému panu faráři. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Zdravím vás, Pán s vámi. Já vás také všechny zde srdečně vítám u tohoto krásného kříže. Díky paní starostce, díky těm, kteří tento kříž tak krásně zrenovovali. A také za citáty, které jsou zde, jsou vzaty z horského kázání Pána Ježíše. Tak je tam citát, z koho je to u svatého Matouče 5. kapitola 13. verš. Velice pěkně paní starostka pověděla, že kříž nám také vlastně se hlásá, že všichni jsme tu určití.
všichni máme určitý nebo velký význam v této společnosti. Snad bych jenom dodal, že vlastně jsou krátní pokrmy od něho, také jim dává příjemnou chuť, že i my máme obdobné poslání, máme chránit svět od té mravní hnilopy, také mu dávat příjemnou chuť, že ho děláme lepší, veselější. Potom, co se týká i světla, víme, že i v tom fyzickém životě bez světla to mnoho nedokážeme. Tím víc my potřebujeme světlo, když jdeme tímto životem věčnosti. Proto je výborné, že kříž má tento citát, že se obrací skutečně k nám, k lidem, že máme být tou solí země, světlem světa. Kéž tedy všichni se staneme a bude také i svět, ve kterém žijeme, lepší. O to nám vlastně všem jde. A nyní požehnám tento kříž. Také se doporučuje, že vždycky mám se povzbudit Božím slovem. Pro toto setkání jsem vybral úryvek té doby, který píše svatý Pavel Filipanu. Je to z 2. kapitoly. Říká, Kristus Ježíš, ačkoliv má božskou přirozenost, nic nelpě na tom, že je rovný Bohu, ale sám sebe se zřekl, za na sebe přirozenost služebníka stal se jako jeden z lidí. Navenek byl jako každý jiný člověk. Ponížil se, byl poslušný až smrti, a to k smrti na kříži. Proto také Bůh povýšil, dal mu jméno nad každé jiné jméno. Takže při Ježíšově jménu musí poklechnout každé koleno na nebi, na zemi i v podsvětí. Každý jazyk musí slávě Boha Otce vyznat, že Ježíš Kristus je Pán. Ještě úryvek z Evangelia podle svatého Matouše, který nám hlásá, co Pán Ježíš hlásí k nám všechno vykonal. Slova svatého Evangelia podle Jana. Ježíš řekl Nikodémovi, tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale aby měl život věčný. Slyšeli jsme slovo Boží. Snad bych si ještě jenom takovou myšlenku týkající se kříže. Jak jsme slyšeli před chvílí v tom evangeliu dialog Pána Ježíše s Nikodémem, tak on říká, tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale aby měl život věčný. Snad bych ještě připomenul, že vlastně, když půjdeme kolem tohoto obnoveného kříže, tak vždycky s úctou pohledme na našeho Pána, který ukázal tak velkou lásku až do krajnosti. A také je dobré, takovou myšlenku dávám, říct, když jdeme kolem, klaníme se tobě, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti, neboť svým křížem si vykoupil svět. A nyní požehnám tento zrestaurovaný kříž. Naše pomoc je ve jménu Pána, který učinil nebe i zemi. Pán s vámi. Modleme se. Vzdáváme ti díky, Bože svatý Otče. Tvůj syn náš Pán Ježíš Kristus zemřel na kříži, aby zachránil nás, chybující lidi. Prosíme tě, dej, ať je nám tento kříž znamení lásky, která miluje až do krajnosti a pokládá život za své přátelé. Kéž kříži neustále obnovujeme bramé síly a moudrosti, aby náš život přinášel stále hojnější plody víry, naděje a lásky. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen.
nyní požehnám tento obnovený kříž. Ještě můžeme poprosit našeho pána, budeme prosím vás odpovídat: Pane Ježíši, zachraň nás svým křížem. Pane Ježíši, zachraň nás svým křížem. Pane Ježíši, veď svou církev, aby tě následovala cestou oběti, poslušnosti a pokory. Pane Ježíši, zachraň nás svým křížem. Pane Ježíši, poslušně až smrti, nauč nás trpělivě a statečně naplňovat vůli nebeského Otce. Pane Ježíši, zachraň nás svým křížem. Pane Ježíši, ukřižovaný a zkříšený, vlej do lidských srdcí svou lásku, abychom žili v pokoji a slavili tvé jméno. Pane Ježíši, zachraň nás svým křížem. A můžeme se pomodlit: Otče náš, jej si na nebesí, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes. A odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Krásná Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Za dnešní den, daj za toto společenství sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Jako bylo na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věky. Vzpomínkaj na naše zemřelé, odpočinutí věčné dej jim, Pane. A světlo věčné, ať jim svítí, ať odpočí pravě svatého povrce. A Pane Ježíši, pomáhej nám, kej jsme skutečně všichni solí země a světlem světa. Na závěr přijměte požehnání. Pán s vámi. Požehnej vás a ode všeho svého ochrání. Provázej vás svou pomocí. Žehnej vašim plánům do budoucna. Všemohoucí Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Takže dobrořečme Pánu. A ještě na začátku bych chtěl jménem svým, jménem trasovských farníků a občanů vám a paní starostko ještě jednou poděkovat za všechnu vaši takovou tu péči o stejší měsíc. Také i nám hodně pomáháte, když můžeme mít ty dotace, co se týká kostela, což je kulturní památka. Takže díky vám za všechno. Jsme vám velice vděční. Přijměte kytici. No, je. No, no, děkujeme, ti děkujeme za nás dvora, za našu obec. No. I paradisi, i kajalaba filo, i paradisi, i kajalaba filo, i paradisi, i kajalaba filo. Kula foso fumla kona i paradisi, i kajala bafilo, i paradisi, i kajala bafilo, i paradisi, i kajala bafilo. Kula foso fumla kona i paradisi, verone ne da living, i paradisi, verone ne da living, i paradisi, verone ne da living, me livan de joinder, order, i paradisi. Já teda nejsem zvyklá vůbec na takovýhle projevy ničeho.
A chci vám říct, že kolikrát je to tak těžký, že si říkám, já už se na to všechno vyprdnu. A pak přijde co taky hezkýho, nevyprdnu. Jste hodná. Tak díky. Děkuji vám. Musím vás chvapčit.